Věnky a barvičky? To nedopadne dobře. Dámy a pánové, moje jméno je Jenky a vás vítám u 60. dílu ze Space Engineers a je mi obrovskou ctí vás přivítat u 60. dílu dnešního, protože dneska se čirou náhodou přesně stalo to, že máme 60. díl a dějou se velký věci, respektive otvírá se nová kapitola tyhle naší série a vůbec jsem to neplánoval, ale nastalo to a jsem z toho hrozně happy. Když se podíváte, tak můžete krásně vidět, že už máme celý horní plášť hotovej, ten základ toho pláště. Což znamená, že první obrovský milník téhle obří lodě máme za sebou. Jo, pamatuju si, jak jsem tady svářil ten předek a nevěřil jsem tomu, že to někdy dodělám. Máme hotový vršek. Samozřejmě, ještě nás tady na něm čeká spousta práce. Budeme tady muset zahladit ty schody a nabarvit to a vymyslet to a ještě to dodělat v mnoha místech ze spodu, protože můžete vidět, že ze spodu je často taky takhle nedoděláno. Takže to nás ještě samozřejmě čeká spousta práce, ale první milník, první bod i konečně hotové. Většinu jsem z toho dělal za kamerou, což jste většina z vás rádi. A dneska si zahájíme novou část. Zahájíme si to rovnou tady na začátku tohle videa, protože začneme pomalu dělat spodek. Jo, samozřejmě spodek potrvá hodně dlouho a nebudeme ho dělat moc zase na kameře. Zase to bude spíš taková věc, kterou budeme dělat za kamerou, ale je potřeba jí nějak začít, protože ten začátek, nebo takhle, chci na kameře udělat tady jako začátek toho, kdy si to tady jako trošičku načrtneme, možná si malinčka to zasváříme a pak budeme dělat hlavní obsah tohohle dílu. Jo, že já tady odřežu ty starý jenom obyčejný pláty, protože já jsem to nedělal z tvrdých, protože jsem vůbec nevěděl, jak to bude vypadat, což byla chyba, měl jsem to dělat rovnou z těžce obrněnejch, protože založit těžce obrněnej stojí jeden ocelový plát úplně, čili úplně stejně jako založit jeden úplně obyčejný jako neobrněný. Takže to byla moje obrovská chyba, kvůli který to tady teďko musel toho celý převrtávat. Jako doslova, celý tohle stojí je z lehce obrněných bloků. Až tamhle vzadu u soláru, tak tam pár věcí už je z těžce obrněných bloků. A to já tady budu muset všechno předělávat. Takže tohle bude velká sranda. Takže já tady teď kousek předělám tady pár žeber a teď mezi ně ještě vyplníme, stejně jako jsme to dělali nahoře, tak mezi ně ještě vyplním takhle bloky, takže vždycky budu kopírovat ten předchozí, počkej, teď nevím, ano, vždycky budu kopírovat ten tvar toho předchozího, aby takhle se překrýval s tím novým. Jelikož tady ten spodek máme ale udělaný maličko jinak. A to sice, že každý žebro je trošku posunutý, ten schod toho žebra je vždycky posunutý jinak. Tady ty jsou zrovna stejně, tady tenhle ten už je zase srovnaný s támhletím, tak v tom bude možná maličko bordel, ale nemělo by to být tak zlý. Vždycky to natáhnu na to, aby tohle sedělo přes to další žebro a když budu prodlužovat to další žebro, tak jediný, o co se budu zajímat, bude tady takhle jako ten spodek, no. Takže já tady udělám kousíček a zbytek dodělám za kamerou, protože tohle není extra zábavný, ale je dobrý, abych vám ukázal, co se jako děje, abyste věděli, abyste měli přehled o všem, jo? Jako kdybych tohle udělal celý za kamerou, to by bylo naprd. Proto vždycky udělám kousek, ukážu vám, jak to budu dělat a pak zbytek, to už nudný repetitivní, dodělám za kamerou. Vznikne nám tady takovýhle krásný tvary, takovýhle zajímavý plošiny, které se budou celkem jednoduše potom asi zahlazovat, protože se potom tady dá jenom nějaký zkosený a nebude muset řešit přímo takhle zub na každým pruhu, jak nahoře. A to je kvůli tomu, že máme tady jinak jakoby tu šířku, no. Nastávají tyhle ty ostrý zuby teda na některých místech. U mě tady aktuálně jsou na dvou místech, ale to je v místech, kde si můžete podívat, že se vlastně celý ten trup rozšiřoval, jo. Že on byl, tady je oblok vyšší, tady je to celý uší a tady se to prostě dál dozadu rozšiřuje a tady se to rozšiřovalo prostě daleko agresivněji. Takže tady taky nastávají takovýhle místa, ale není jich jako zdaleka tolik. Jo, a celý to samozřejmě budeme zahlazovat ze spoda, no jasně. Ze spoda, ne ze zhora, ale ze spoda. A vypadá to zajímavě. Pojďme si kousíček usvářet. Já už jsem se tady připravil všechny suroviny s sebou. A tohle se bude svářet trošku hůř, protože to nejsou prostě pruhy, ve kterých byste mohli letět po pořadě, protože to jsem dělal vždycky tak, jsem se tam nastavil a pak jsem přejel celý pruh do strany, takže to bylo takový jednoduchý, jsem vypl na chvilku inerciální tlumiče, bylo takový jako easy, zatímco teď, když bych se snažil to udělat, tak tady nemám pořádně žádný pruh, který bych mohl jako
kopírovat, takže to budu muset všechno dělat jakoby opravdu jako velmi, velmi manuálně, nebo nás to dělat celý manuálně, jo, ale nemůžu tam využít právě ty setrvačnosti, budu to muset všechno jako ovládat na 100%, což bude trošku otrava, ale tak, co se dá dělat, no. Dosvářený první kousek plátu, tolik ale zhruba usváříme jedním inventářem téhle lodě, takže si můžete zhruba z tohohle odníst, kolikrát jsem musel letět, když jsem svářel celý tenhle ten vršek. Hodněkrát. Tak, teď to letím uklidit, zaparkovat, aby se mi to mezi tím nevybilo a vrhneme se na to malování, který jsem vám sliboval. S barvama bych začal tady uvnitř, nejsem si úplně jistý, jestli je to dobrý nápad. Taky koukám, že mám špatně udělané ty sloupy, tady jsou správně, ale tady ne, tady jsou cikcak, to budu se někdy předělat. Nebo na to zapomenu a nebudu to muset předělávat nikdy a ušetřím si spousta práce. Takže to odložím na příště. A do té doby já to snad zapomenu. Nevím, jestli je dobrý nápad začínat s barvama tady, protože tady sice mám stálý podmínky osvětlení, protože tady prostě jsou světla. Venku někde svítí sluníčko, někde nesvítí sluníčko a mění se to. Jenže tady uvnitř zase máme zkreslený ty barvy vzhledem k těm světlům. Takže nejsem si na 100% jistý, jestli je to dobrý nápad nebo není. Ale zkusíme to. Tak, barva, kterou bych chtěl, ve kterém duchu bych to tady chtěl mít, je bílá. Základní, prostě čistě bílá, to bude jako základ. A potom bych si to představoval, že do ní budeme, tak to bylo přesně ne, že do ní budeme potom vsázet různý jako další barevný pruhy nebo tak něco. Takže tady uděláme všechno to tady s shiftem naplácám na bílo. Tím začnu. Hlavně ty interiéry, tady je to takový jakože ne úplně důležitý ty okna. Nevím vlastně, možná že okna bychom mohli nabalit úplně jinou barvou, protože jaká barva, a to budu dělat něčím, co je malý, co mi nebude tolik překážet před ksichtem. Jaká barva je u oken vidět úplně jako nejmíň? Je dobrá otázka, vy schválně napište do komentářů. Protože já ideálně nechci, aby byly moc výrazný, že jo? Protože čím jsou výraznější, tak tím by se to do očí bíjící. Tak, pojďme to tady nabarvit teda celý a schválně, jak to bude vypadat. Teď, když je to vevnitř nabarvený celý, tak člověk ani nemá pocit, že se něco změnilo. Jenom prostě ta modro, nebo taková stříbrná a ta růžová, červená, jsou teď trošku výraznější, ale jinak to vypadá furt jako podobně. Ale tady třeba člověk vidí velký kontrast, protože honkář jsem nedobarvil. Ale je co vám ukážu, kde teprve bude vidět kontrast. Tady je vidět kontrast, je úplně černá a bílá. Přitom tohle to byla původně šedivá, která, která není ani tak tmavá, jo, když se na to člověk podívá, tak jako nemá pocit, že kouká jako na černou. Kdybych sem dal vyloženě černou zase, zkusíme něco takhle plácnout. Tak najednou člověk vidí bílou, šedivou a černou. Zajímavé, když se podíváme na tohle jenom, tak člověk vidí černou, no a bílou v podstatě. A když se podíváme na tohle, tak vidíme bílou a černou. I když to je úplně zajímavý, jak ta barva je relativní vůči jako svým okolí, no. Tak jo, já to jdu nabarvit ještě zvenku celý na bílo, tenhle můstek. A pak zkusíme vymyslet nějaký vzory. A teď, když je to nabarvený celý, tak když se podíváme jenom na ten můstek, tak nevypadá moc bílejší, než byl předtím. Ale zase, když se na to podíváme se zbytkem lodi, tak je to prostě černá a bílá zase. Zajímavý. Tak teďkon je potřeba vymyslet druhou barvu, kterou bych tady chtěl začlenit. A já bych na to zvolil asi tuhle tu modrou, kterou máme tady, protože mě se líbí, takže já si ji tady nakliknu. Taková, jako já mám modrou rád a takovejhle efekt, kde tady máme bílou a modrou, to by mě vůbec netrápilo, kdybychom dosáhli něčeho podobného u téhle velké lodě. Možná ne tak agresivního, možná že tam bude víc bílý, nebo tohle, no, zase jsem dělal ve stejném stylu tady moji svářečku. A modrá je moje oblíbená barva, takže by to mohlo být dobrý. Tak, pojďme to zkusit nejdřív, ty bláho, jak to uděláme? Pojďme zkusit udělat jeden velký modrý pruh od začátku až na konec. Třeba to bude vypadat dobrý. Tohle z toho je něco, co mi fakt nejde, jo. Ale tak to už asi víte. Protože jako můj smysl pro... Už jsem se o to snažil párkrát s různýma lodičkama a došlo a padlo to tak jako různě. No ale tohle nevypadá vůbec špatně. Já jsem si říkal, jako jestli nebude jeden proužek jako málo, že je takový tenkej, ale nevypadá to úplně zle. A přemýšlím, co kdyby se tenhle proužek jako nějak rozšiřoval? Šlo by to? Šlo by to udělat, aby to vypadalo dobře? Jo, takže tady by nastal buď ostrá hrana, což by asi dobře nevypadalo. Pojďme to zkusit s tou ostrou hranou. Ale já spíš myslím, že se bude muset... Moment. Jako není to úplně katastrofa, ale není to ani jako dobrý, takže by to pravděpodobně muselo být spolu s těma trojúhelníkama, který to tak jakože zahladěj. Takhle je to jako lepší.
ale není to jako úplně ono. Pojďme zkusit to o ten jeden blok, tu barvu rozšířit tady u tohohle trojúhelníku. Takhle. A pak u tohohle z toho vzadu. Já tam nedošáhnu pod to, to nesnáším, jo, musím takhle vletět. Tady to rozšířit ještě o jeden blok. Jo, že by se to tak jako rozšiřovalo po celý tý dílce. Přece jen ta loď se rozšiřuje. Možná by vypadalo dobře, když se bude ta barva, ale tak sakra, to je tady hotový. Když se bude ta barva rozšiřovat taky. Jo, to je dobrý. Jediný, co přemýšlím, že ten pruh rozšířím ještě o jeden blok, aby jsme tady vepředu neměli takovýhle fakt jako tenoučkej, jenom malinka tu tenoučkej proužek, že už tady od začátku to bude široký 3 a pak se tady bude rozšiřovat. A to už bude možná moc tlustý. Hele, uvidíme. Možná ne, možná, že to bude dobrý. Líbí se mi ale, jak to jako kopíruje ten rozšiřující se tvar té lodě. Jo, tady jsem narazil na problém. Zatímco tady to jde krásně o jeden blok rozšířit, tak tady narážíme na problém. Protože, tady vidíte, že se to rozšiřuje až tady, a tady už to zabarví celý blok. Takže tady to rozšířit nepůjde. Teoreticky by jsem to asi mohl rozšířit už tady. Ale to je zase strašně blízko. To je zase strašně blízko do předku. No a nebo pak se nabízí možnost to tady zatím nerozšiřovat a o blok to rozšířit až tady na konci, protože tady to zase půjde. Takže já vemu bílou, tohle to přebarvím zpátky na bílou a budeme to mít jakoby takhle rozšiřující se. To by možná nevypadalo zle, takhle to není moc poznat, protože to mám jenom zatím na půlce, takže já to udělám ještě na tu druhou půlku, pak se na to podíváme jako na celek. Jo, tohle je dobrý. Já teda ještě co rychlosti udělám, no ono to nepotrvá tak rychle, ale udělám to, je, že tady dodělám ten zadek, protože jak tady nejsou dodělaný ty tvary, jak je to tady prostě ještě ustřihlý, protože jsem neviděl, jak to jako zaoblíme nebo jak, což zatím furt nevím, ale tenhle zadek jako tady udělám, tohle by nemělo, no by nemělo, nevíme, jak to dopadá, samozřejmě, že bude to na dlouho. Ale nemělo by to nám to zabrat jako hodiny. Hádám, že to zabere tak třeba 20 minutek. Jo, tak s tímhle jsem spokojený. Myslím si, že i když se to nerozšiřuje jako pozvolně, ale rozšíří se to v oblok tady a pak až těsně před koncem, tak to není na škodu. Vůbec to není na škodu. Vypadá to dobře, jsem s tím hodně spokojený. Ono, kdybychom v tom rozšiřování měli dodržovat vlastně tyhle úrovně, tak by se to muselo rozšiřovat už jako takhle strašně agresivně a pak by ta modrá byla šíleně široká. A já si nemyslím, že by to vypadalo dobře. Myslím, že by to bylo až jako moc. Až jako moc modrý, no. Tak, teďkom přichází na řadu modrá tady na straně nějak a já vyzkouším na začátek úplně to nejjednodušší, co mě může vůbec napadnout. A to sice jenom jeden jednoduchý proužek, dva bloky vysoké, aby byl takhle hezky uprostřed, který půjde prostě takhle až na konec. Je to uprostřed, ne? Je to uprostřed a uvidíme, co z toho vzejde. Třeba tomu ještě dáme nějaký další vzor, anebo to jenom nechám takhle, uvidíme. No já myslím, že to funguje. Já myslím, že to dost funguje. Není to zlý. Nevím, co teda tady vzadu. Protože celkově nevím, co tady vzadu, jo? Tady vzadu. Já asi zkusím, nevím, ale zkusím prostě natáhnout ten pruh ještě takhle dozadu a uděláme ho přes celý ten zadek. Jakoby takhle, že tady může být potom takový jako modrý kříž, vlastně se tam pak může scházet i tady takhle dolů, až jako úplně dolů. To zase tady to bude teda šíleně široký tenhle ten, ale tak to by nemělo vadit. Dokážu došáhnout takhle jako sem? Jo, dokážu, to je dobrý. Uděláme tady jako i v dobré, no. Ten zadek bude muset ještě vymyslet, možná, že tam i jako postavíme ještě nějaký bloky, aby to nebylo prostě jenom úplně placatý. Nevím, co s tím. A jestli to budeme přestavovat ten zadek, tu zadní zeď, tak určitě ne dneska. A já bych uvítal, kdybyste mi do komentářů teďko napsali, co si myslíte, že by s tím zadkem mohlo být dobrý. Protože já si myslím, že takhle jak je placatý, takže to prostě není dobrý. Jo, prostě mi to... Nepřipadá mi to jako úplně jako... zajímavý vizuálně, je to takový jako snažíme se tady, aby to mělo prostě tvar trojúhelník, takovej velký lítající, aby se to rozšiřovalo všude možně, aby to prostě nebyla jenom jednoduchá kostka a pak tady máme tohleto, nepřijde mi to, hej, tady je to nějak jinak než na druhé straně, tady jsou dva bloky, jo, tady jsou taky dva bloky, dobrý, já už jsem se lekl, že je to nějak špatně, že to nějak jinak tady udělaný, tady vzadu to není dobrý, no, nevypadá to nějak extra dobře. Ale jinak, krom toho zadku, tak jsem s tím jako spokojený. Koukejte na to, jak to vypadá, mrkneme se, jak to vypadá ze předu. Oh, on je vidět takhle do toho interiéru, jak je nasvícený. To mi vůbec nedošlo, to vypadá dobře. Ačkej, poletíme trošku víc blízka a se podívat. To je dobrý, jak je vidět dovnitř, takhle dovnitř jsem jako zvenku ještě nekoukal. A ono to vypadá dobře. Že? To není vůbec zlý. Tohle není vůbec špatný.
A kdy ještě jak je tam ten bílej vnitřek, koukám, že tady mám ještě šedivý zdi, to jsem zapomněl na barvy, to budu muset ještě napravit. Ale jinak, ty bláho, zvenku. Dobrý, trošku mě štvou tady tyhle ty čtverečky, jo, tady můžete vidět prostě, jak máme takovýhle čtverce. A to by se teoreticky taky možná dalo trošku schovat, když by to bylo taky modrý, ale já se bojím, že už by to možná bylo tý modrý trošku jako moc. Jo, že by se to odsaď takhle rozcházelo ta modrá hezky a tím by se ty okraje, já nevíte, to se baví strašně blbě tady, nevíte o čem mluvím, viď? Já vám to hned ukážu. Tím pádem by se tyhle ty rámečky trošku ztratily, jo, když to bude takhle jako nabarvený, ale já se bojím, že už by těch pruhů bylo jako moc, no, abych musel udělat ty ze spoda. Hele, tady to taky ještě není nabarvený do bílá. Hele, já to jdu, já budu opravit některé ty nenabarvené místa a zkusím natáhnout tady ten modrý pruh ještě na hraně po celý dílce a možná i dole, určitě i dole to zkusím udělat a uvidíme, jestli to bude dobrý nebo ne. A sakra, už teď jsem si všiml jednoho problému. Za prvý to možná by bylo moc modrý, jo, ale za druhý tady je větší problém. A to sice, že tady mi to jako takhle hezky navazuje na ten okraj, jo, tady je takhle hezky krásně rovný, hezky to funguje. No, ale tady ne, tady už jsem vám to ukázal, jsem to chtěl trošku udělat tajemnější a neukázat vám to hned, ale ukázal. Tady tohle ten blok nejde nabarvit jenom z téhle strany a tady ho nechat bílej. On se nabarví takhle celý a vznikají tady takovýhle zuby. Takže tohle určitě ne. Jako jestli se něčemu fakt si vyvaroval, tak jsou to tyhle ty zuby. Takže to necháme určitě bílý a uvidíme. Ještě se nad tím zamyslím, jestli nedokážu vymyslet ještě nějaký nový dodatek do tohohle z toho vzoru tady na střeše, ale zatím mě nic nenapadá. Nope, s tímhle nic nezmůžeme. Můžeme potom vymyslet ještě nějaký jako detail třeba okolo turetu, protože tady určitě na tomhle budou turety všude prostě. Tady bude třeba řada baterií, budou sedět, já nevím, mohli by se je třeba tady. Tady takhle na téhle úrovni by mohly se je turety a střílet na případný nepřátelé, pak nějaký by mohli být přímo nahoře, nějaký z boku, jo, to ještě bude velká kapitola umisťování turetů a bude jich spousta. Bude jich spousta, tahle loď. Vy jste mi psali už pro komentářů, ať si pořídím moc se štítama, že takhle velký lodě se prostě bez štítů nedají jako bránit pořádně a tak dále. Ale já si říkám, nebudu mít štíty, protože to není defaultní vanilla hry. Je to prostě přidávaný mod a není to způsob, kterým vývojáři zamýšleli, že se to má hrát. To je první věc. A za druhý, já nepotřebuju vyloženě jako ručně střílet, že jo? Mně stačí mi prostě tisíce, a to jako nezveličuju, asi fakt jako tisíce turetů a raket na téhle lodi ze všech možných stran, kterými dokážu prostě úplně bez problémů bránit, si myslím. Možná sem tam dostaneme nějakou pecku, ale tak budu mít blueprint celý tyhle lodě, přes který to budu schopný opravit, jo, nebo něco takového. To se podá. Ale hele, je to dobrý. Já jsem spokojený s tou barvou, vypadá to dobře, turety přibudou v budoucnu, ještě nevím kdy. Ale aby jsme mohli pokračovat rozumně dál, ať už s barvením, anebo prostě s normálním jako rozšiřováním, tak musíme jako pokročit už s tím zahlazováním, že jo. Ten můstek je teďkon, jako krom turetů, už je v podstatě jako kompletní. Interiér máme vyřešený, exteriér máme vyřešený, možná ještě nemáme vyřešený hangár, který je prostě teďkon nudný, koukám, že ještě nedodělaný všude a tady není to zahlazený, jasně, možná tady tu zadní zeď ještě předěláme, ale jinak je jako v pohodě, ale krk není v pohodě. Tady jsem se snažil trošku už to uhladit. Vzadu nemáme ani zeď. A vpravo ještě to nemám uhlazený. Takže to je něco, na co bych se ještě v rámci dnešního dílu zaměřil a optimálně, a tož to už asi nestihnu, bychom mohli uhladit i tady ten krk samotný, ale když si vzpomínu, jak složitý bylo udělat zahlazení u toho vršku, tak udělat zahlazení tady dole bude ještě těžší. Ale určitě by se mohl začít. Mám zaplý světlo? Nemám, teď mám. Určitě by se mohli začít tím, že vymyslíme, jak bude, tak budou tady ty záda. No, protože ty záda nebudou jako nějak. Já nemám železo, ocelové pláty. Protože ty záda nebudou nějak extra složitý. Jo, oni já pravděpodobně budou jenom kopírovat tady tu poslední, jenom tenhle ten tvář, že jo. Čekej, tady to je. Tady. Budou kopírovat tady ty záda, no. Taky tam nebude asi žádný special tvár, takže to tady prostě jen takhle naplácám. Co teda ještě budu muset udělat je, aby to mělo širší zeď, nevím jestli dva bloky tlustou, to je další věc, tyjo. Tenhle okraj z bustku nemá dva bloky tlustý okraj. Tlustý zdi? To je jenom jeden blok, nebo ne? Jsou to dva bloky? Tak, chci vidět skrz. No, je to jenom jeden blok. To je další věc, kterou budu muset udělat, to mi vůbec nedošlo.
No, tak to bude ještě sranda, ale tím se aspoň vyřeší tady tenhle to, jak jsme předminule nebo kdy to bylo, měli dilema, co tady s tímhle s tím, jestli je to jako dobrý nebo ne, protože jestli budu muset tohle s to udělat o blok širší, tím pádem budu muset posunout i tohle a to krásně se krásně se to napojí tady na tohle, takže to bude prostě krásně zkusený, nebude tam ten mezizub a bude to vypadat možná ještě líp, ale já určitě chci jako dva bloky široké, nebo počkej, chci vlastně vůbec, chci reálně dva bloky široké krk. Jo, krk chci mít dva bloky široké, protože pokud mi někdo rozstřílí raketama krk, tak můj můstek bude oddělený od lodě a to bude mega průšvih. Když mi někdo vybombí díru tady do prostředka k pláště, tak jo, poškodí mi nějaký věci, ale nerozpůlí mi loď na dvě. To by se musel hodně snažit, aby mi rozpůlil loď na dvě, na dva kusy. Ale tady u můstku to se může stát, rozpůlení lodě na dvě, a to by nebylo dobrý. Tím pádem to určitě uděláme dva bloky tlustý. Tím pádem hned aktuálně nám už tady přichází nutnost sem teda dávat bloky, ale druhý patro, druhou úroveň těch bloků asi dáme až později, nebo no... Aby se to dalo usvářet, no. Čekaj, když bych to měl takhle, tak dejme tomu, že tohle už se počítá jako jedna vrstva bloku. Tohle je druhá vrstva bloku. První, druhá vrstva. Jo, to půjde. Asi jo. Takže já to tady akorát takhle rozšířím. Já totiž řeším, aby se to dalo usvářet jak zevnitř, tak zvenku. Protože když by tady nastávaly místa, ve kterých jsou... Kdybych dal třeba blok ještě sem, tak tenhle sem blok by nebyl svářitelný. Protože odsaď na ně nevidíme, no a zevnitř bych na ně neviděl taky, že jo? Takže to tady být nemůže. Ale bych to dělal jako ještě v rámci druhého nějakého kola, ale to já dělat nechci. Takže to aktuálně, to je vtipný. Tamhle takový malinký tečky, oni ani nejsou vidět právě pro mě na tom slunci. To jsou nějaký pláty, co nám spadly a ty tady vrhají stín. Funny. Takže já to tady natáhnu až dolů. No a tady ten spodek taky nemáme vymyšlený. Tohle bude ještě veselý. Nečekal jsem, jak moc tomu můstku ty záda přidají. Najednou, nebo tomu krku respektive, najednou už to prostě vypadá jako pořádná masivní věc. Předtím to bylo jako prázdný dutý, že jo? Ono to je prázdný dutý pořád, jo? Ale už to není tak moc vidět, z druhé strany ještě jak to není hotový, tak to za tolik nevypadá, ale už to najednou vypadá daleko masivnějc. A teď ještě teda, jo, udělal jsem to nakonec dva bloky tlustý, protože to, jak jsem říkal při minulém vstupu, že budu mít jeden blok a druhý tyhle sklopený, že to vlastně bude počítat jako dva, tak mi vlastně došlo, že to není pravda, protože když jsem dělal sklopený tady nahoře, tak tady mám dva bloky plus ty sklopený bloky ještě, takže to mám jako 2,5 plus minus a vlastně tak to chci mít i tady, protože určitě, no prostě tak, no, nebudu to nikdy dělat jenom z těch klopených, což by bylo jakoby jeden blok tlustý, když by tam zatím byl jako ten druhý blok, že by se to počítalo za dva, to je nesmysl, takže jsem to dělal dva bloky tlustý plus ty klopený, asi to nedává smysl, co jsem teďkon řekl, ale to je jedno. Podstatný je, že to mám klopený. Teďkon tam budu muset přidat všude ještě teda podstatně, že to mám dva bloky tlustý plus klopený bloky. Teď se budu muset ještě všude přidat ty klopený bloky, aby to bylo hezčí. A ty budou prostě jenom rovně sklopený. Nevím, co udělat tady s tímhle s tím. To mi trošičku nevychází. A celkově tady s tím hořejškem. Ty bláho, actually fakt, co s tím udělám? To já to nechci jako dělat ještě dva bloky tlustý, že bychom to udělali takhle, protože pak by tady najednou byl moment, kde je to čtyři bloky tlustý k tomu hangáru, jo? Odsaď nahoru k hangáru by to bylo čtyři bloky. Ale možná, že tady stejně udělám, respektive udělám tady ještě jeden blok tlustý a pak přidám ty klopený, aby to jako by zapadlo do tohohle okraje. Ty bláho, asi, a možná jo, co? Asi by to chtělo. Budu to tady mít sice daleko větší, než by bylo potřeba, ale asi pro tu konzistenci by to chtělo, no, že to tady protáhneme až dozadu a tady vzadu to nějak ještě sklopíme k těm zádům. To bude teda, nevím, jak to udělám úplně přesně, ale to nevadí. Takže já začnu, počkej, tohle dám pryč, tohle tady být nemá, to vím, to už teď je jasný. A teďkon sem teda přidám jednu vrstvu na místo, kam teda ta vrstva ještě přijde. Máme to tady to možná zbytečně tlustý, no. Zase na druhou stranu já ten prostor můžu někdy v budoucnu využít pro to, abych do něj někdy jako přidělal nějakou něco dovnitř, že jo, ještě nevím co, ale nějaký stroje by se tam mohli dát, schovat prostě do té podlahy v tom hangáru. Tady prostě by mohly být dva bloky dolů ještě nějaký, já nevím, nějaký sklady, nebo sklady na raket, no, skladiště na rakety by tam mohlo být nějaký, pokud tam budu přistávat z lodí, co bude mít raketky, to by taky mohlo.
To by mohlo, no, to vyšlo. Těžko říct, jak to uděláme. Tady to bude chtít celý vymyslet, ještě ten zadek, ty jo. Tak to mi napište, když tak, nebo spíš to udělá potom, když mi napíšete, co udělat tady s těmahle zádama. Protože jak je to placatý, to jsem říkal předtím, že jo. Tak když vymyslíte, co s tím dobrýho, tak bych mohl to zakomponovat i tady s tímhle spotkem. A zatím, víte co, zatím to tady nechám takhle, jak to mám. A pro teďka on doděláme akorát tady už jenom ten zbytek toho krku, jak jde dolů. Protože ten je jasný, tam jako není co řešit. Tam to bude takhle sklopený, pak tady budou tyhle maličký, že jo, ty, takhle ty malý trojuhelníčky. A takhle to pojede až dolů. A tady se to bude prostě ztrácet v... zabíhat to do podlahy. Jo, počkej, no tak možná tady tenhle projekt ještě nebudu dodělávat, protože tady se to bude ještě ovlivňovat, to jak tady bude se navazovat, jo, tak to ještě bude ovlivněný tím, jakým způsobem uděláme tohle ten tenhle plášť samotný, no, protože tady se budou proti na ty záda s tím pláštěm, takže já skončím tady. Tohle to bude poslední vrstva, kterou teď za kamerou usvářím. A je to! Vypadají tady divně tyhle ty okraje, tyhle zuby, ale to je kvůli tomu, to si můžete pamatovat prostě 10-20 dílů zpátky, jak jsem to vysvětloval, že tady nám to stoupá, zároveň nám to dolů stoupá, zároveň se tady zahýbá, takže tady to bude ještě hodně veselý ohledně nějakého uhlazování. Vidíte, že já jsem tady ani nedodělal ten spodek, ježišmarja, to nás čeká dodělávání a ten zadek tady ze spoda, zároveň ty záda taky, no to bude ještě veselý. Vypadá to, že ten můstek ještě nějakou chvilku se u něj jako zůstanem, no. Ale, hele, s výsledkama dnešního dílu jsem jako dost spokojený. Tohle vypadá dobře, ty záda vypadají dobře. Ten předek jsme začali dělat, tak to je taky super. A jestli v tomhle duchu budeme pokračovat s celou tou lodí, tak to bude fakt paráda. Já doufám, že jste si tohle video užili, jestli jo, ohodnujte ho prosím lajkem, komentářem, jestli se vám to jalo hodně líbilo, můžete se stát členama. Novinka pro členy na Discordu, budete mít speciální klas, že jste členi na YouTube a budete moct do VIP roomky, kam můžou jenom členi, Twitch subscribeři, anebo VIP lidi, kteří jsou prostě velmi důležití v komunitě. A vy tam budete mít přístup, je to od druhého týru členství. Takže to mějte na paměti. Doufám, že se vám video líbilo, mějte se krásně, uvidíme se příště a čau. Oni zdrhaj, já jsem je vylekal. Bum, bez rukou. Tak jo. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no. Hezky načasovaný.